Ahoj, dnes se podíváme na další super automatizaci s pomocí nástroje N8N a ukážeme si, jak překládat například titulky pro YouTube, ale můžeme to využít i na překládání jiných formátů a souborů. Já v této automatizaci používám DeepL, protože je chytřejší než například Google Translate. Teďka, proč bychom to měli chtít, ale já vám nejdřív ukážu, jak to funguje. A v rámci toho se na to podíváme. Máme tady jednoduchý schéma, který si můžete zase zdarma stáhnout v naší school komunitě. Odkaz je pod videem. Dáme spustit. Udělal jsem si jednoduchý formulář, kam vložím moje titulky z YouTube a dáme jenom potvrdíme. Teďka nám to jede, titulky se převedly. Já tady mám nějaký kód, který to zpracuje. A teďka tohle, co se děje tady dole, tak já to po dávkách posílám do DeepL. Proč to posílám po dávkách je, protože pracujeme teďka za free API, to znamená bezplatný API, kde máme určité množství znaků za měsíc a tam je nějaký limit, aby jsme ho nezahltili. Myslím, že tam je 500 000 znaků a v průměru 10-minutový video má třeba 20 000 znaků. Takže to přeložíte poměrně dost. Já pak tam mám automatizaci, která umí dělat více jazyků, teďka děláme do angličtiny. A proč to děláme v automatizaci a nehodíme to jenom na webu, například do Google nebo něčeho přeložit? Ten důvod je, že ty titulky, teďka se nám to chroupe, furt to chroupe, jo, vidíme, že tam jde 156 řádek, takže to 156 item je 156 řádek a já posílám po 5 řádkách, jak se můžeme podívat, teďka tam posílá tohle, napíšeme, ano, jasně, tohle, jo. A já to tam po 5 řádkách posílám a tady ho nechávám čekat vždycky 5 vteřin, aby se mi to nezahltilo. Ty titulky vlastně vypadaly nějak takhle. Ahoj, dneska se podíváme, jo, na video. A ten důvod, proč já to posílám po těch dávkách je, že my musíme udržet tady časový razítko, musíme udržet počet znaků na řádce a vždycky jsou 2 řádky a pak jsou mezery. Takže já, když tohle to hodím do bezplatného nástroje, například na Google Translate, tak mě se to rozháže a pak to v těch titulkách nefunguje. DeepL to umí, ale neumí, nepodporuje tyhle ty formáty SRT a další, co jsou na titulky nebo SBV. A je na internetu mnoho placených funkcí, kde platíte za každý přeložení titulky, ale proč za to platí, když si to můžete udělat tady sami. A jak říkám, ten DeepL je tam, tuším, 500 000 nebo 600 000 znaků každý měsíc zdarma. Přeložíte tím toho poměrně dost. Takže ta automatizace také běží v pozadí, teďka jakoby čekáme. To, co vy si tady stáhnete, je nastavení už přesně na ten Google, protože nám ten soubor, když se stáhne, tak se hodí ty titulky do takovýhle sluku. Nám tenhle ten kód to rozdělí na ty řádky, aby jsme to mohli posílat po těch dávkách. A pak to dojde tady a tady nám to zase spojí do jednoho souboru a vyexportuje to titulky, které se jmenují EN, jsou anglický a my se rovnou vložíme na YouTube. V dalším kole vám ukážu, jak stejnou metodou si exportovat pro několik jazyků najednou a je to vlastně na jedno spuštění. Tak teďka chvilku počkáme, necháme to dojet. Tak a titulky nám právě dojeli, takže se na to podíváme. Tohle je výstup titulek v angličtině. Já si je teďka můžu buď tady, aby zůstaly, já se je ručně stáhnu, nebo si přidám, aby se mi ukládali na Google disk, nebo aby mi přišli e-mailem. To už je to nejlehčí, co se tady dá dát nakonec. My si je teďka stáhneme, tak a máme stažen, jsou to anglický. Teďka ten začátek, kde já jsem ty titulky vzal a proč mají takto vypadat. Takže vlezu si do YouTube videa, ve studiu, tady já mám svoje video, ale takhle vy si můžete překládat i výukové videa a další. Tady mám teďka popisek videa a vidíte tady, že tadyhle jsou titulky a takhle vypadají ty titulky v YouTube a tadyhle na 3 tečky vy si je můžete stáhnout. Jo? Já když je stáhnu, což jsou ty daty, tak ty titulky vypadají takhle. Jo? A to je to, o čem jsem se bavil, o tom řádkování, že vy máte vždycky čas a 2 řádky mezera. Čas, 2 řádky, mezera. Čas, 2 řádky, mezera. A tohle, když hodíte do těch free nástrojů, tak se vám to dost často rozsype a není to funkční. Jo? Teďka to, co mě vypadlo z té automatizace, tak se podíváme, je tato 1, 2, 3 EN. Podíváme se na ně, se nám pustí. Tak a tadyhle máme to samé a je tady hey, today we are going a už máme anglické titulky. Jo? A teďka my ty titulky
tady můžeme, já takhle dám hotovo, a my je tady do YouTube můžeme nahrát. Tadyhle jsou jazyky a dáme přidat jazyk. Tady si dáme angličtina, já jsem teďka blbou. Já pak udělám video, kde vám ukážu, jak se přidává celkový titulky i jazyky, ale teďka pro tuhle tu funkčnost tady napíšete název angličtiny a popisy v angličtině, já to teďka nechci dělat, ale tady v tuhle tu chvíli byste přidali titulky, tady bych dal nahrát s načasováním, to je to, aby vám pak seděli, protože když tam nemáte to načasování, tak by vám ty titulky lítaly v jinou chvíli, než kdy mluvíte. Takže dáme nahrát a jsou to tyhle ty naše EN, co jsme si teďka vygenerovali. A víte, a už nám to tady takhle sedí a sedíme to na text a máme anglické titulky. Já si tady pak udělám ještě popisky, takže to je v rychlosti to, proč to dělat. Tady je ta automatizace, tu si můžete stáhnout v naší school komunitě. Jestli vás k tomu ještě něco zajímá, napište mi do komentářů. Tenhle to schéma je nastaven přesně na YouTube titulky, ale je to nejmenší to přenastavit na něco jiného. Tak se mějte hezky.